Takže čau, já vás zdravím u dalšího videa. Teraz jdeme ukázat PvP, no a PvM potom. Dneska jsem napečal lídr. Tak pohod PvP ne. No, takže 3, 2, 1. No, zapni. Hej, ty elikuješ. Neelikuji. Elikuješ. Neelikujem. Já ti ukážu. Sorry. Ne, já to nevím na práci, tam už mě sere. Hele, zdochni, hlupáku. Však nebude, hej. Dobře, musím na práska nevím. Skoro nic se mi neminul ani polku. Ostalo mi ještě 34k. No nechápá. To by zostalo 34 000. Jeden. Ty potnírko. Počkat, já si musím jít do brnění lepší buky. Drobony. Ty jsi mi ubral 10 000. Chápe. To je dost, co chceš. Ale ty jsi 70, já 71. No však to je ještě lepší potom, ne? No víš. Počkaj, keď tam napráskám ty bonusy. A já za to nemůžu, že ty máš brnění bonus, ne? 30 000 těch oných. Je ukáž mi tvoje brnko. A není tam 30 000, ale 20 000, když ti mám povedat. Co? A proč máš tak moc hapek? Protože koukej mi na tohle a na toto. No. Koukej na toto a na toto. Jdi do hořící, já jsem zabudel. Já do toho nedávám bonusy. Oh my god. No já v tom ani bonusy nemám vlastně. Hej, kolik máš káka? 1 000. Ty vole. To mi moc... Hej, help me. Co to bylo? Ninja 104, ty se divíš, ty jo. Já ho nevidím. Stojí vedle tebe, asi slepý. Ale veď on je z našej. No však to je on jde na agresivitu, ty se divíš. Pane bože. Já ho divím. Odby mě nebo... Hej, a do čeho mám dát vlastně ty bonusy? Ukaž to, ještě raz. Juhu. Já mám šamana. Tak hotovo, tak já už mám v tento, tak, teraz už mám 33 000. No tak pojď už bojovat. Čekaj, ještě nemám to dokončené ty grác. Já ti ukážu. Já si panečku Maria. Musím mít na druhou postavu, aby jsem si mohla dát ty bonusy do toho. Hahaha, 104 mě zabila. Chcete být? Já dojdu. On je trošku taky silný, se dá povídat. Ale není silný. Já ti ukážu. No tak podlý nepojez. Ale ne, radši ne. No, pojď. Ukážeme vám PvP, to je z mojeho vára. A on se... Ne. Hej, ty ukáž svojí jedák a potom uvidíš. No, to je on. Je tam podpora. No tak pojď. Tak jdu. Ale radši na druhou stranu, tam nás budu zabíjet. Kotlík! Kotlíček. Já ho mám tak rád. Drtí ho 227, jdu na něj.
Já. No už utrčilo 250 to lehne. Hlavně někdo zabil. No ten ninja, jasné. Dobré. Ninja, já ti ukážu za toho loket. Hej, já nám nic nepadlo. Kašlu na to. Hej, co tady robí další kotlík? Hned je tak na zemi. No. Jednak už zmiznutý, oné jmenovky, chcem to ukradnout. No Bobby, pojď já to jsem těž ukradl. Dítej, handikanja! No teraz to tato jednotka pobere. No ta 5, hena, už tam není ani nic. Cípečka to ukradla. No, vidíš. Cipana. No, teraz mi to zase padlo ten hovor. Hej, si tu! No, to jsem povedal. Nevím. Halus. Jak nějaký leotený, že tady mi padnul ten hovor, tak zavoláme mu ještě raz. Ty vole, tam jdeme sere tady. Mám si jeden do zbonu si dobrém koukně nasrali. Teď náušnice. Sem. Teďka budu mít, že? 41 000, ne, fucking. Trošku to změníme, ty perezdejčko. To samé mení to pojže. To nezměním. Tebe vypoj internet, že? Ano, já jsem vypojil tu blbou šňůru. Pane, teraz znovu celé video, že? Ne, furt natáčám, normálně mi to jde. Úplně. Hej, tady na zemi leží jen ta žálka. Tady. Já mám to. Já to nevidím. Aha, tady si. Já mám tu. No však ten ninja, já ho najdem a vyptal si nějak, nech mi dá. Tak my se teraz zloučíme s tímto vaším videem, dajte mi odběr a teraz skončíme a potom budeme natáčat PVM. Tak nazdar.